Možná právě vybíráte fotografa na vaši svatbu a ptáte se, jak najít toho pravého. Vím, že to není jednoduchý úkol. A proto, abych vám vaše rozhodování usnadnil, natočil jsem tohle krátké video, ve kterém se vám představím. Ahoj, jsem Filip Bláha a jsem fotograf. Svatební fotograf. Za mě první a nejdůležitější věcí je, aby se vám mé fotky líbily. Prohlédněte si mé portfolio na webu a zjistěte, jestli tenhle styl odpovídá vašim představám. Na webu také naleznete ceník, který není tajný ani není na vyžádání. Je transparentní. Mým cílem je zachytit váš svatební den takový, jaký opravdu je. Autentický, plný emocí, radosti a lásky. Pracuji nenápadně, abyste se mohli soustředit na to, co je opravdu důležité. Na sebe, rodinu a přátele. Před svatbou se s vámi rád sejdu, abychom se poznali, prodiskutovali vaše představy a ujistili se, že máme stejnou vizi. Na svatbě se snažím být nejen fotografem, ale i podporou, parťákem. Mám několikaleté zkušenosti a rád vám poradím, pomohu s plánováním či organizací. Vždy se snažím, aby mé služby byly na nejvyšší úrovni, abyste byli maximálně spokojení, protože pokud jste spokojeni vy, jsem spokojen i já. Chci, aby váš svatební den byl nezapomenutelný a abyste měli fotografa, se kterým si lidsky padnete. Jak tedy probíhá spolupráce se mnou? Poté, co mi zašlete poptávku, vám odpovím co nejdříve. Řeknu vám, zda váš termín mám stále volný. A pokud ano, domluvíme si spolu buď to schůzku, anebo si zavoláme. Následuje podpis smlouvy a uhrazení zálohy ve výši 40% z celkové ceny. Taková malá formalita, díky které máte ale naprostou jistotu, že váš termín budete mít rezervovaný. A taky, že vám ze svatby neuteču. Zhruba měsíc před svatbou se opět sejdeme, či si zavoláme, domluvíme konkrétní detaily a projdeme celý harmonogram svatebního dne. No a pak už je váš velký den. Jak už jsem říkal, snažím se být celý den nápomocný, nenápadný a zároveň zachytit všechny momenty dne. A co následuje pak? Fotografie vám dodám maximálně do 14 dnů od svatby v online galerii, kterou můžete sdílet mezi sebou, rodinou či přáteli. Vy doplatíte zbytek celé částky a máme hotovo. No tak jo, díky za váš čas a těším se na naši případnou spolupráci.